Vážení a milí občané, my jako město Lovosice se snažíme budovat moderní úřad 21. století a proto jsou pro nás občané na prvním místě. Z tohoto důvodu zavádíme nový moderní komunikační nástroj na platformě mobilní rozhlas. Díky němu můžete dostávat důležité informace formou SMS, e-mailů a notifikací do aplikace. Dozvíte se o důležitých rozhodnutích, sportovních a kulturních aktivitách, dopravních omezeních a krizových situacích. Pojďte s námi komunikovat i vy. Součástí systému je i chytrá aplikace Mobilní rozhlas. Díky ní budete vědět o aktuálním dění ve městě a tyto informace budete mít vždy při ruce. Přes jednoduché rozhraní aplikace nám snadno můžete nahlásit například poničené lavičky, nepořádek ve městě, výmluv v silnici, anebo nám poslat nápad na zlepšení. Stáhněte si aplikaci Mobilní rozhlas a společně zlepšeme naše město Lovosice. V loňském roce vypsalo město anketu, kde zjišťovalo zájem o propůjčení kompostéru zdarma. Ten zájem byl enormní, proto jsme se rozhodli požádat o dotaci, která byla vypsána. Město Lovosice se snaží chovat ekonomicky a ekologicky. Je tady plno zahrádkářů, tudíž město přistoupilo k propůjčování kompostéru občanům města. Snažíme se zlepšovat komunikaci mezi občany a radnicí, a k tomu jsme zvolili i systém mobilního rozhlasu, který by tomu měl do budoucna napomáhat.